Plzeň. Evropské hlavní město kultury 2015. Exkluzivně s Hitrádiem FM+. Novými evropskými hlavními městy kultury pro rok 2013 jsou Košice a Marseille. Marseille chce pomocí kulturních projektů vylepšit svou image spojovanou s organizovaným násilím. Košice mimo jiné revitalizují bývalá kasárna, což je podobný typ projektu rezidenčního a uměleckého centra, které plánuje Plzeň 2015 na Světovaru. Mezi Plzní a Košicemi probíhá také intenzivní spolupráce. V čem spočívá, vysvětlil Petr Šimon z týmu Plzeň 2015. Spolupráce mezi oběma hlavními městy kultury je hlavně ve výměně umělců, to znamená v nabídce rezidenčních pobytů. V letošním roce by jeden člověk vybraný Plzní měl strávit 3 měsíce v Košicích a v okolí a podobně člověk vyslaný Košicemi 2013 by měl přijít do Plzně a vlastně tvořit. Ta akce by měla být zakončena výstavou a dlouhodobý projekt máme jeden a týká se dalšího vzdělávání umělců, toho, aby se dokázali lépe zorientovat v tomto chaotickém světě tržním a aby vlastně obstáli, dejme tomu, v konkurenci. Další podrobnosti, včetně představení obou evropských hlavních měst kultury pro letošní rok, najdete na stránkách www.plzeň2015.cz. Plzeň. Evropské hlavní město kultury 2015. Exkluzivně s Hitrádiem FM+.